Co, zase blbne myšítko? Furt blbne, já si koupím prostě novou myš. Ok, já jdu... Jo, ne, to bych nebral tam ty... Ne. Pro ty mini itemy? No, já jsem chtěl, ale tam bude další extrakt. Myslíš? Jo, tak když tady doslova to končí, když se podívám. Tak jo. Tak dám. Ok, já jdu. Mám ti to jistit? Jo, můžeš. Budu to, zkusím to hlídat. Jo, ok. Jo, tady je to takhle. Jako celkem se to vyvážilo, takže to je v pohodě, ale... Uvidíme. Ok, jasné, jo. Ok, to je přes prkno, no tak to bude dobré. Pojď tady přes to level, tohle. Jo. Já věřím, že... Pak najdeš rovnou na schody. Jo, počkej, já si to musím takhle podívat. Aha, jo, aha. Dobré. Já jdu. Mám to zkusit? Ale tak jestli chceš, ale jinak jako viděl jsem... Pozor, přímo před tím extraktem je díra. Nahoře? Ano, v podlaze to vidíš. Přímo na těch schodech. Ty vole, tak to je... To ti nezávidím.